Po desetiletí věci zdokonalovaly evoluční teorii. Teorii o Zemi, která vznikala pomalým ochlazováním roztavené hmoty po dobu 4,5 miliardy let. Tato hmota dala vznik žule, základnímu stavebnímu prvku kontinentů. Teorii o životě, který vznikal samovolně v jakémsi pravěkém prostředí a poté se vyvíjel stovky milionů let do podoby, kterou můžeme pozorovat na Zemi dnes. Teorii o dlouhodobém vytváření a poté vysoušení těchto pravěkých moří, které daly vznik sedimentárním horninám, které můžeme dnes pozorovat například v Grand Canyonu v Arizoně. O tomto kanionu vědci usuzují, že byl postupně vykrajován do okolní krajiny řekou Colorado po miliony let. Teorie o vzniku nalezišť uhlí a ropy, které se nacházejí po zemi ukryté v sedimentárních horninách. Jejich vznik údajně vyžadoval miliony let a zahrnoval procesy nahromadění a rozkladu vegetace rostoucí v dávných dobách. Vzali ale věci v úvahu všechny existující důkazy při tvorbě teorie o Zemi, která se vyvíjela během dlouhých časových období? Co kdyby existovaly důkazy obsažené v samotné žule, které by naznačovaly, že byla vytvořena rychle, spíše než pomalým ochlazováním? A co kdyby existovaly další důkazy, že tyto usazené horniny, tvořící Grand Canyon, byly naneseny rychle a nikoli v pomalu? A dále, co kdyby existovaly důkazy, že samotný Grand Canyon byl vytvořen také rychle, a to rychlými erozními procesy? Co kdyby existovaly důkazy odhalující, že uhlí a ropa mohou být vytvořeny rychle, a že se také tak stalo teprve nedávno? Co kdyby existovaly důkazy, že dinosauři nežili před mnoha miliony let, nýbrž před několika tisíci lety? A co kdyby se zjistilo, že přírodní zákony, které představují pouto, držící pohromadě evoluční koncepci, nemohou vysvětlit vše v dějinách Země? Tato fakta by nás nutně vedla k tomu, abychom uvažovali nad jiným modelem vysvětlujícím dějiny Země. Modelem, který by přiznával, že rychlost geologických změn byla v minulosti podstatně vyšší než dnes. Podle tohoto scénáře by průběh různých geologických změn byl mnohem rychlejší, než se původně předpokládalo. To by vytvořilo předpoklad pro tvrzení, že Země je ve skutečnosti velmi mladá. Existují ale vůbec nějaké publikované vědecké důkazy, které by zpochybňovaly evoluční názor o starobylé Zemi a naopak podporovaly teorii o mladé Zemi? Vědec dr. Robert Gentry během svého působení v Oak Ridge National Laboratory v Tennessee nalezl přesně takové důkazy. Publikoval důkazy, které zpochybňují velké stáří Země. V roce 1977 publikovala Research Communications Network článek s názvem Breakthrough Report o výsledcích ve vědeckých publikacích doktora Gentryho. Zde uvádíme, co v tomto článku bylo řečeno. Je možné, že současné fyzikální zákony nepanovaly v minulosti. Prvotní horniny v zemské kůře namísto ochlazování a tuhnutí během milionů let krystalizovaly téměř okamžitě. Některé geologické útvary, jejichž stáří se odhadovalo na stovky milionů let, jsou ve skutečnosti staré pouze několik tisíc let. V případě, že by se tato tvrzení potvrdila, by vám každý vědec řekl, že by to znamenalo rozpad celé struktury historických přírodních věd. Zbylo by pouze málo jistot. Tyto a jiné možnosti byly naznačeny v pozoruhodné sérii prací, publikovaných v posledních letech v předních světových vědeckých časopisech Nature, Science, Annual Review of Nuclear Science a další. Citát je z Research Communications Network Breakthrough Report 1977. Část práce doktora Gentryho, na kterou se odkazuje v tomto citátu, se týká jeho práce se zuhelnatělým dřevem v oblasti známé jako Kolorádská náhorní plošina. Tato rozlehlá geografická oblast v sobě zahrnuje části státu Utah, Colorado, Arizona a Nové Mexiko. S pomocí mikroskopu i vyspělejšího laboratorního vybavení analyzoval vzorky z uhelnatělého dřeva. Zkoumal různé druhy radioaktivity vyzařované těmito vzorky. Jeho výsledky nám pomáhají porozumět tomu, jak dlouho trvá vytvoření uhlí ze dřeva, tomu, jak je uhlí staré a jak stará je sama Země.
uhlí. No, jeden z nejrozšířenějších zdrojů energie na Zemi. Než budeme moci odpovědět na otázku, jak staré je uhlí, musíme si nejprve položit otázku, odkud uhlí pochází. V tomto uhelném dolu v Price, Utahu, nalezneme odpověď. Tady vidíme kmen stromu, který je téměř úplně přeměněn v uhlí. Tisíce podobných kmenů jsou viděny v tomto dolu a v jiných dolech v této oblasti. Tato skutečnost nám říká, že za správných podmínek, zahrnujících správnou teplotu, tlak, vlhkost a část, se dřevo a jiná vegetace přemění v uhlí. Otázka je, jak dlouho trval tento proces. Robert Gentry a jeho syn David, který je zároveň jeho spolupracovník, se společně zabývají touto otázkou. Abychom odpověděli na tuto otázku, musíme analyzovat vzorky z uhelnatělého dřeva z uranových dolů, a ne vzorky z uhelnatělého dřeva, jako je tato kláda, z uhelného dolu v Price, Utah. Tento vzorek z uhelnatělého dřeva pochází z uranového dolu v LaSalle ve státě Utah. Jeho předpokládané geologické stáří je okolo 140 milionů let. Další vzorek pochází z jiného uranového dolu v Utahu, z dolu v oblasti Temple Mountains. A jeho odhadované stáří je také okolo 140 milionů let. Podívejte se, jak je tento vzorek podobný jinému kousku z uhelnatělého dřeva. Jsou téměř identické. Není bez zajímavosti dodat, že tento vzorek z uhelnatělého dřeva byl vyroben z kousku čerstvého dřeva jen před několika týdny. Podobnost těchto kousků dřeva nás vede k položení důležité otázky. Je skutečně pravda, že tyto kousky z uhelnatělého dřeva z uranového dolu v LaSalle a z dolu v Temple Mountains jsou o 140 milionů let starší než kousek z uhelnatělého dřeva, který jsme s Davidem nedávno vyrobili? Není tomu tak. Tyto a jiné vzorky z uhelnatělého dřeva z uranových dolů nám poskytují pozoruhodné důkazy, které naznačují, že by všechno mohlo být docela jinak. Abychom tyto důkazy získali, musíme nejprve vzorky z uhelnatělého dřeva zalít do epoxidu, poté nakrájet na tenké plátky, umístit na pozorovací sklíčko a studovat pod mikroskopem. Při studiu těchto vzorků pod mikroskopem můžeme pozorovat barevné skvrny vzniklé působením radioaktivních částic vypuzených z miniaturních center. Některá jsou kruhovitá, jiná mají eliptický tvar, jak můžeme pozorovat na těchto fotografiích. Tyto kruhovité a eliptické útvary pro svůj vznik vyžadují specifickou sekvenci událostí. Tato sekvence je ve skutečnosti tak specifická, že úplně vyvrací představu o velkém stáří uhlí. Naopak naznačuje, že uhlí bylo vytvořeno nedávno, geologicky vzato. Abych to vysvětlil, pro vznik těchto kruhovitých útvarů je zapotřebí, aby byly vodou nasycené kmeny stromů najednou pohřbeny v tom, co je nyní považováno za několik různých geologických vrstev, eocén, jura a trias. Později roztoky obsahující uran pronikly do těchto vodou nasycených kmenů a produkty rozpadu uranu a radioaktivita se nahromadily v miniaturních okrscích v každém z těchto kmenů. Tato radioaktivita slábla po dobu několika příštích měsíců až půl roku, vypuzující radioaktivní částice, a tím se vytvořily kruhovité oblasti poškozené radioaktivitou v okolí výše zmíněných okrsků. Tyto oblasti na řezu vypadají kruhovitě a byly vytvořeny rozpadem sekundárního polonia, které vzniklo rozpadem uranu. Poté došlo ke stlačení. Síla působící zhora na všechny tyto geologické vrstvy způsobila stlačení kmenů a tím pádem byly stlačeny i již zmíněné kruhovité útvary. Tato skutečnost nás vede k vyřešení důležitého poznatku. Víme, že tyto kmeny nebyly přeměněny v uhlí v době, kdy došlo k jejich stlačení. Zde je kousek uhlí. Uhlí je nestlačitelné. Když na uhlí působí tlak, nestlačí se, ale rozpadne se, jak si můžeme snadno předvést. All the
Všechny dosud řečené informace naznačují, že ke všem těmto událostem došlo najednou ve všech geologických vrstvách. Existuje ale víc důkazů podporujících toto tvrzení. Když uran pronikl do dřeva, zanechal v něm některé produkty svého rozpadu. Měřil jsem jak množství uranu, tak množství olova, rozpadového produktu uranu v těchto zuhelnatělých kmenech. Za předpokladu, že rychlost přeměny uranu v olovo byla v minulosti stálá, tento předpoklad probereme později, dospějeme k závěru, že všechny tyto kmeny byly společně pohřbeny teprve nedávno. Ptáte se, jak nedávno? V roce 1976 jsem publikoval výsledky, ke kterým jsem dospěl při zkoumání těchto kmenů. Bylo to v časopise Science, vydání z 15. října roku 1976. Budu citovat svou publikaci. Takto mimořádné hodnoty, myslí se tím poměry olova k uranu, připouštějí možnost, že jak počáteční infiltrace uranem, tak proces zuhelnatění mohly proběhnout během několika posledních tisíc let. Jinými slovy jsem naznačoval, že uhlí může vzniknout velmi rychle, geologicky vzato. To je v přímém rozporu s běžnými představami o vzniku uhlí. Jaká byla reakce vědecké obce na tyto nové údaje? Několik měsíců po zveřejnění mé práce jsem obdržel dopis od profesora Kazmana z Louisiana University. V tomto dopise stojí: Vážený doktore Gentry, pozorně jsem studoval sekci dopisy čtenářů časopisu Science od doby zveřejnění vaší publikace. To ticho je ohlušující. Domnívám se, že to může být interpretováno jako ticho z ohromení. Dopad vašich výsledků na geologii, který tkví v možnosti změny obecně přijímaných názorů na délku geologického času, bude citelný mnoho let. Úctivě váš, Rafael G. Kazman, profesor. Krátce na to, profesor Kazman zorganizoval sympózium. Bylo nazváno: Už bylo na čase, 4,5 miliardy let. Je Země opravdu 4,5 miliardy let stará? Výsledky sympozia byly publikovány v magazínu Geotimes ve vydání ze září roku 1978. Zde uvádím, co v nich bylo řečeno. Protože vznik nánosů, ze kterých byly získány vzorky zuhelnatělého dřeva, spadá podle všeobecných představ nejméně do období křídy a možná i do období jury nebo trias, což jsou různé etapy druhohor, poměr mezi uranem 238 a olovem 206 by měl být nízký. Přesto ale byly nalezeny vzorky s poměrem uranu k olovu v rozsahu od 2200 do 64 000. Jestliže by byly poměry izotopů použity jako základ geologického datování, potom by doba potřebná pro utváření geologických útvarů, odhadovaná pomocí současných metod, vycházela až 10 000krát vyšší než při použití metody s poměrem izotopů. Tím by se připustila možnost, že doba potřebná po utváření geologických útvarů by se měla spíše počítat v tisících než v miliardách let. To znamená, že vznik uhlí a dalších geologických útvarů trval jen několik tisíc let. Tato fakta zůstala nespochybněna od doby, kdy byla publikována ve vědecké literatuře, tedy v roce 1976. To nás opravňuje k utváření spolehlivých závěrů o těchto údajích. Geologové se domnívali, že období eocénu bylo zhruba před 60 miliony let, období křídy před asi 110 miliony let, období jury před 160 miliony let a období trias před 225 miliony let. Výsledky, které jsme prezentovali, jsou ale v rozporu s těmito informacemi. Naopak podporují hypotézu, která tvrdí, že došlo k současnému uložení všech těchto geologických vrstev najednou, pouze před několika tisíci lety. Tyto údaje se týkají původu a stáří uhlí, ať už se nachází kdekoliv na Zemi. Catherine Hill Bay, Austrálie. Nedaleko tohoto zálivu nacházíme předmět, který geology velmi zajímá a přitahuje. Je to starý strom,
Jeho skamenělé zbytky procházejí 4 metry usazených hornin mezi dvěmi uhelnými slojemi. Před lety, když pracovníci těžební společnosti tento strom při těžbě odkryli, jeho dolní část zasahovala až do spodní uhelné sloje. Tato dolní část se časem odlomila, ale i tak tento strom prochází mnoha vrstvami hornin, o kterých vědci soudí, že jejich vznik trval stovky tisíc let. Ale vznik těchto vrstev sedimentární hornin nemohl trvat tak dlouhou dobu, protože by se strom rozložil mnohem dříve, než by se kolem něj stihly vytvořit všechny vrstvy. Tento strom spíše vydává tiché svědectví o svém katastrofickém pohřbení nejméně dvěmi vlnami nánosů sopečného popele. Jak tyto důkazy naznačují, tento strom byl pravděpodobně pohřben těsně na sebe navazujícími přívaly sopečného popele. Možná byl jeho osud podobný katastrofickému pohřbení tisíců stromů na úpatí sopky svaté Heleny ve státě Washington. Jestliže uhlí vzniklo rychle, měli bychom tím pádem najít naleziště uhlí, u kterých mají vědci obrovské potíže s vysvětlováním jejich vzniku pomalým nahromaděním vegetace. Podívejme se tedy zblízka na důkazy o vzniku uhlí, jaké nacházíme například v povodí řeky Powder ve státě Wyoming a Montana. Nacházíme se v jednom z uhelných dolů ve Wyomingu, kde byly při použití povrchového typu těžby odhaleny rozsáhlé zásoby uhlí. V tomto dole se nachází uhelné sloje o mohutnosti až 35 metrů. Tento uhelný důl je součástí mnohem větší oblasti bohaté na uhlí, známé jako pánev řeky Powder. Tato obrovská oblast o rozloze 26 000 km čtverečních je ohraničena Black Hills v jižní Dakotě na východě, Bighorn Mountains na západě a táhne se severně k řece Yellowstone v Montáně a jižně k městu Casper ve Wyomingu. Obrovské množství zásob uhlí v této oblasti již celá desetiletí přitahuje pozornost geologů. Tento zájem geologů byl dokumentován v magazínu Earth v čísle z květnu roku 1993. Název tohoto článku zněl Uhlí v oblasti Powder River, geologická záhada a dilema týkající se životního prostředí. Zde cituji některé statě obsažené v této práci. Uhelné sloje v oblasti Powder River jsou pozoruhodně silné a nekontaminované jinými materiály. Obvykle se nechtěné usazeniny, jako například jíl, dostanou na povrch nánosu předtím, než uhelné sloje mohou dosáhnout velké mohutnosti. Ale uhlí v této oblasti je nahromaděno v obrovských pruzích, z nichž některé jsou až 60 metrů tlusté. Tyto sloje se táhnou na dlouhé vzdálenosti ve výše zmíněné pánvy. Jsou stovky kilometrů dlouhé, 80 kilometrů široké, tvrdí James McClurk, geolog na univerzitě ve Wyomingu. Nejsou to malé, ale naopak obrovské útvary. McClurk, který studoval tuto pánev více než 10 let, tvrdí, že neexistuje místo na světě, kde by se nacházelo tolik uhelných slojí s tloušťkou 15 metrů a více. Tato oblast není pouze zdrojem nerostných surovin, ale navíc pro geology představuje fascinující vědeckou záhadu. Ti tuto pánev studují po více než století z velké míry proto, aby našli odpověď na otázku, jak mohly vzniknout tak masivní uhelné sloje. Nebo přesněji řečeno, proč nebyly tyto sloje kontaminovány jílem a jinými nečistotami dříve, než nabyly na tloušťce? Jak se vyjádřil McClurk, jak jen mohly zůstat podmínky tak stálé, aby umožnili vznik 60 metrů mohutných vrstev uhlí? Vznik jakéhokoliv druhu uhlí ale vyžaduje přesné pořadí událostí. Když nejsou splněny všechny podmínky ve správném pořadí, nevznikne uhlí, vysvětluje McClurk. A vznik více než 60 metrů tlustých uhelných slojí, které obsahují nízké procento nečistot a síry, je opravdu mimořádná věc. McClurk dodává, byl by to jako dát si šátek na oči, několikrát se otočit a přesto trefit střed terče na šipky stokrát za sebou. Jestliže tedy uhlí nevzniklo pomalým procesem, existují vůbec nějaké laboratorní důkazy o tom, že uhlí může vzniknout rychle? V tomto názorném pokusu Robert a David Gentry odpovídají na tuto otázku. Nedávno jsme vzali kousek dřeva, jako je tento, vložili jsme ho do ocelové trubky, přidali něco vody a poté uzavřeli. Dalším krokem pokusu bylo dát tuto trubku do trouby
rozehřáté na asi 160 stupňů Celsia a nechat jí tam po dobu 2 týdnů. Teď už je čas na to podívat se na výsledky pokusu, který jsme provedli před 2 týdny. Toto dřevo je nyní tmavší a měkčí, jak můžete ostatně sami vidět. Chemická reakce mezi dřevem a párou za zvýšeného tlaku způsobila tyto změny. Tento vzorek není ještě uhlí, ale proces uhelnatění již zřetelně začal. Otázkou je, došlo by ke vzniku uhlí, kdyby tento pokus nebo jeho obměna trvaly dostatečně dlouho? Vědci v Argonne National Laboratory odpověděli na tuto otázku v sérii pokusů vykonaných v 80. letech. Jedna z prvních zpráv o jejich práci se objevila v časopise Chemical and Engineering News, listopadové číslo z roku 1983. Na stránce 42 tohoto vydání čteme následující citát. Chemici v Argonne National Laboratory dokázali vyrobit umělé uhlí z přirozeně se vyskytujících substrátů. Tento proces je mnohem méně drastický, než se původně předpokládalo nutné, a poskytuje nám také některé nové pohledy na strukturu uhlí a možnosti jejího ovlivnění. Později poté, co se jejich publikaci objevily ve vědeckém časopise Organic Geochemistry, také britský vědecký časopis Nature referoval o úspěchu jejich pokusů. Na stránce 316 březnového vydání časopisu Nature z roku 1985 čteme následující text. Winans a jeho kolegové v Argonne National Laboratory dokázali za méně než 1 rok připravit důkladně popsané syntetické uhlí. Materiál, který vyrobili, je při použití všech dostupných metod k nerozeznání od skutečného uhlí a jeho syntéza nás vede k položení mnoha zajímavých otázek v polychemii uhlí. Abychom porozuměli těmto výsledkům, nejprve si stručně objasněme strukturu dřeva. 2 hlavní složky dřeva jsou celulóza a lignin. Funkce ligninu je navzájem propojovat vlákna celulózy. Pokus, při kterém bylo vyrobeno uhlí ze dřeva, probíhal v několika modifikacích, ale úspěšný vzorec byl jenom jeden. Zahrnoval lignin, jíl, teplotu okolo 150 stupňů Celsia a atmosféru bez kyslíku. Během asi 8 měsíců z těchto výchozích látek za dané teploty a atmosféry vzniklo umělé uhlí. Jestliže tedy může vznikat uhlí reakcí páry se dřevem za zvýšeného tlaku, potom je na místě otázka. Může pára nebo horká voda také způsobit rychlou transformaci organické hmoty na ropu? Článek Voda, voda všude kolem, publikovaný v únorovém čísle časopisu Science News, z roku 1993 odpovídá na tuto otázku. Vědci zjistili, že voda hrála podstatnou roli při vzniku ropy. Pokusy vyrobit umělou ropu skončily nezdarem, dokud nebyla do směsi přidána velmi horká voda.
Když bylo toto učiněno, na konci pokusu bylo možno pozorovat vrstvičku ropy plovoucí na vodě. Tento výsledek dokazuje, že existuje alternativní cesta vzniku ropy na Zemi. Hlavní roli v této cestě hraje velmi horká voda. Tento článek naznačuje, že tyto údaje by mohly úplně převrátit zažité představy o procesu vzniku ropy. Ve skutečnosti ale i jiné přírodní úkazy už sami o sobě nabourávají konvenční teorie. Překvapující informace byly publikovány vědcem z Oregon State University. Ve své práci přináší důkazy o tom, že v současnosti dochází v přírodě ke tvorbě ropy, a to konkrétně v pánvi Guaymas v Kalifornském zálivu. Právě teď se nacházíme v Kalifornském zálivu pod 1800 metry vody. Je zde k vidění nahromadění organických usazenin vzniklých z mořských řas a jiných organických zdrojů. Skrze tyto usazeniny je vytlačována vzhůru velmi horká voda. Při styku této horké vody s organickými usazeninami dochází k tvorbě ropy. Tato hydrotermální ropa z Kalifornského zálivu je v podstatě nerozeznatelná od surové ropy, kterou dnes těžíme ze země. Musíme se zabývat možností, že vznik surové ropy, která se tak vydatně vyskytuje v naležištích po celém světě, by mohl být vysvětlen hydrotermálními procesy, podobným těm, které se odehrávají v Kalifornském zálivu. Ale namísto unikání ropy přímo do mořské vody, tak jak se to děje v Kalifornském zálivu, se lze snadno představit existenci uzavřeného systému podmořských rezervoárů, do kterých byla tato nově vznikající ropa zachycována. Je myslitelné, že celosvětová potopa byla nástrojem pro vznik obrovských zásob ropy na Středním východě a jiných místech. Obrovské množství vegetace, které by bylo pohřbeno takovouto potopou, v kombinaci s velmi ohřátou vodou, podobnou té, která byla pozorována v Kalifornském zálivu, by mohlo dát vznik velkému množství ropy, jaké dnes nacházíme na Zemi. V závislosti na podmínkách, za kterých by byla tato organická hmota pohřbena, by se přeměnila buď v ropu, nebo v uhlí. Existuje ale model dějin Země, který by v sobě zahrnoval tyto znaky? Model, který by připouštěl možnost vytvoření velkých zásob uhlí a ropy na Zemi během mnohem kratší doby, než se původně předpokládalo? A co takhle model, který je založený na záznamu dějin Země v knize Genesis? Bible popisuje, že Země vznikla přibližně před 6000 lety. Dále popisuje, že Země, která byla původně pokryta bujnou vegetací, byla přibližně 1700 let po svém vzniku zdevastována celosvětovou potopou. Tento časový horizont je rozhodně v souladu s vědeckými objevy, které jsem učinil. A stejně jistě můžeme říci, že voda jednu dobu pokrývala celou Zemi. V roce 1927 byly objeveny skamenělé zbytky lastur blízko vrcholu hory Mount Everest. Hory vyvstávající z vod, tak Bible popisuje konec celosvětové potopy. Podle tohoto popisu není nalezení skamenělin mušlí na vrcholku Mount Everestu vlastně žádným překvapením. Ropa a uhlí jsou také oni výsledkem rychlé devastace a pohřbení obrovského množství vegetace celosvětovou potopou? Bible hovoří o tom, že se provalily všechny prameny obrovské propastné tůně, a to je dosti nápadným odkazem na vulkanické erupce v předpotopních oceánských pánvích. To je velmi významné, protože vědci mapující oceány nedávno objevili oblast na dně Tichého oceánu, ve které se nachází přes 1000 blízko u sebe ležících sopek. Rozloha této oblasti je zhruba srovnatelná s rozlohou státu Washington. Další průzkumy oceánského dna mohou přijít s podobnými objevy. Pravděpodobnost výskytu vysoké sopečné aktivity během biblické potopy nás přivádí k zamyšlení nad jedním z nejznámějších výbuchů sopek v novodobých dějinách. 18. května roku 1980 doprovázel obrovský sesuv půdy na severním svahu hory svaté Heleny ve státě Washington explozi, jejíž síla se rovnala výbuchu 20 milionů tun trinitrotoluenu. Tento výbuch ohřátých plynů a sopečného popela srovnal se zemí přibližně 380 km čtverečních lesa, přerážel velké vzrostlé stromy, jako by to byly párátka. Hmota ze sesuvu půdy skončila v jezeře Spirit,
ve kterém způsobila obrovitou přílivovou vlnu, jenž se přehnala přes přilehlý hořký svah více než 240 metrů nad úrovní původní vodní hladiny jezera. V průměru 90 metrů tlustý nános nových usazenin vyvržený do tohoto jezera způsobil zvednutí jeho hladiny asi o 70 metrů v porovnání se stavem před výbuchem sopky. Obrovské množství stromů, vytržených následkem exploze, bylo smeteno do jezera Spirit výše zmíněnou přílivovou vlnou. Na těchto obrázcích můžeme snadno vidět sílu vodního živlu, který byl schopen shromáždit a pohřbít toto obrovské množství vegetace. Vrstva plovoucích klád na jezeře Spirit má zde již jen poloviční rozlohu, protože zbytek klád se potopil ke dnu. Kdyby hora svaté Heleny vybouchla pod vodou, obrovské přílivové vlny, stokrát větší než ta v jezeře Spirit, by roznešly hmotu vyprodukovanou při výbuchu po velké části země před jejím usazením. Zkusme si představit, že by byly aktivní tisíce takovýchto sopek. Potom bychom mohli začít chápat ničivé následky celosvětové potopy na topografii zemského povrchu. To nás vede k položení následující otázky. Mohla by takováto celosvětová potopa, jaká byla popsaná v Bibli, vysvětlit i jiné geologické úkazy, jako například Grand Canyon? Někteří geologové vám budou tvrdit, že sedimenty tvořící Grand Canyon se ukládaly postupně miliony let. To, čemu chtějí, abyste věřili, ve skutečnosti není pravda. Naopak geologie Grand Canyon zapadá do modelu, který počítá s výskytem celosvětové potopy. Při pokusu zjistit, odkud pocházela voda potopy, kam se tato voda poděla po potopě a k jakým geologickým událostem došlo během potopy, jsme navštívili doktora Waltera Browna, bývalého vedoucího vědeckého výzkumu na Air War College a také profesora na US Air Force Academy. Dr. Brown vyvinul teorii, kterou nazval teorii hydrodesek, nebo vodních desek. Tato teorie pomáhá vyřešit mnohé záhady týkající se potopy a jejich účinků na Zemi. Na naší planetě můžeme pozorovat 17 velmi zvláštních útvarů, které mohou nyní být označeny jako následky katastrofické globální potopy. Vody této potopy vystřelily z podzemních nádrží, a přitom byla uvolněna energie přesahující explozi 10 miliard vodíkových bomb. Tato teorie objasňuje, jak mohly rychle vzniknout velké hory, vysvětluje existenci zásob ropy a uhlí a dále rychlý posuvy kontinentů. Vysvětluje také, proč na oceánských dnech nacházíme obrovské příkopy a stovky kaňonů a sopek. Dále vysvětluje vznik geologických vrstev a skamenělin. Také objasňuje takzvané doby ledové a existenci velkých kaňonů, zvláště pak Grand Canyonu. Předpotopní země měla pravděpodobně jeden velký superkontinent, který byl pokryt bujnou vegetací a obsahoval moře, řeky a malé hory. Podle teorie vodních desek obsahovala předpotopní země velká množství podzemní vody. Byla to zhruba polovina objemu vody, který se dnes nachází v oceánech. Tato podzemní voda se nacházela v navzájem propojených komorách a tím vytvářela tenký kulovitý obal o tloušťce přibližně 800 metrů, asi 16 kilometrů pod povrchem země. Vzrůstající tlak v této podzemní vodní nádrži způsobil roztažení nad ním ležící zemské kůry, podobně jako se roztáhne balónek, když se uvnitř zvýší tlak. Poškození zemské kůry začalo jako mikroskopická puklina, která se šířila oběma směry rychlostí asi 4,8 km za sekundu. Trhlina šířící se cestou nejmenšího odporu obkloužila Zemi přibližně během 2 hodin. Jak se tato prasklina šířila kolem Země, kůra nad ní se rozevřela jako trhlina v nataženém kusu látky. Podzemní voda byla pod extrémním tlakem díky váze 16 km mohutné vrstvy hornin, která ležela nad ní. V důsledku toho voda prudce vybuchla skrze tuto trhlinu a výpočty ukázaly, že v celém průběhu této trhliny byly vystřeleny proudy vody nad zvukovou rychlostí více než 30 km do zemské atmosféry. Dopad vody z této obrovské fontány způsobil prudké deště o síle, s jakou se nikdy nevyskytly ani před, ani po potopě. Bible říká, že se provalily všechny prameny obrovské propastné tůně v jeden den.
Popisuje, že se tyto události staly asi před 4,5 tisíce lety. Tyto události jsme nyní schopni vědecky spojit dohromady jako teorii vodních desek. Prameny obrovské propastné tůně a rozpínající se pára způsobily prudké větry. Část této vody, která byla vystřelená až nad studenou stratosféru, zmrzla do ledových krystalů, jejichž spád na povrch země pohřbil, zadusil a zmrazil v jediném okamžiku mnoho zvířat. Proudy vody, hrnoucí se pod vysokým tlakem skrze výše zmíněnou trhlinu, nahlodaly horniny na obou jejich stranách a vyvrhly dokonce i vápnitý obsah předpotopních moří. Obrovská množství usazenin se z této bahnité vody usadila po celé zemi a pohřbila pod sebou zvířata a rostliny. Tím přispěla ke vzniku skamenělin. Potopa vytrhávala ze země vegetaci a posouvala ji do oblastí, kde došlo k jejímu nahromadění a rychlé přeměně v uhlí a ropu. Stalo se tak díky pochodům, které jsme dnes schopni reprodukovat v laboratoři. Experimenty ukazují, že eroze rozšířila trhlinu v zemské kůře do takové míry, že stlačené horniny pod podzemními nádržemi se vzedmuly a dali tím vznik středooceánskému hřebenu, který obíhá zemi jako šéf na kriketovém míči. Kontinentální desky, které pod sebou stále měly vrstvu vody, se sesunuly z kopce dále od zdvíhajícího se oceánského hřebenu. Poté, co pohyb těchto masivních kontinentálních desek dosáhl rychlosti přibližně 70 km za hodinu, narazily tyto desky na překážky, stlačily se, popraskaly, zesílily a zohýbaly se. Části desek, které se prohnuly směrem nahoru, vytvořily hory, a části, které se prohnuly směrem dolů, oceánské příkopy. To je důvodem, proč se tyto útvary probíhají rovnoběžně s oceánskými hřebeny, ze kterých se sesunuly. Kontinentální desky při sesuvu směrem od oceánských hřebenů vytvořily velice hruboké oceánské pánve, do kterých byla zachycena opadávající voda na konci potopy. Každá kontinentální pádev byla tím pádem přirozeně naplněna vodou, čímž bylo po potopě vytvořeno mnoho jezer. Každé jezero, které se rozšiřovalo díky dešťové vodě nebo díky přítoku vody z vyšších nadmořských výšek, se přelilo přes svůj okraj v jeho nejnižším bodě. V tomto místě nahlodala voda malý zářez, kterým potom mohla otékat ještě rychleji a tím tento zářez prohlubovat do okolních měkkých usazenin vzniklých při potopě. Tento proces zrychloval, až byla všechna voda v jezeře vyvržena velmi hlubokým zářezem, čímž se vytvořil kaňon. Největším z takto vytvořených kaňonů byl Grand Canyon. Severovýchodním směrem od Grand Canyonu se nacházelo obrovské jezero, které jsem já identifikoval a nazval Grand Lake. Jeho vylití uvolnilo více vody, než se v současnosti nachází ve všech velkých jezerech v Severní Americe dohromady. Grand Lake se přelilo přes svůj okraj, nahlodalo v něm zářez, asi 30 km jižně od města Page v Arizoně, a tímto katastrofickým procesem během několika týdnů vytvořilo Grand Canyon. Vysoká rychlost ukládání potopních usazenin znamená, že bylo málo času na to, aby proběhla eroze mezi postupně vznikajícími vrstvami. Podle dlouhodobého časového horizontu, se kterým pracuje evoluční teorie, bychom měli znajít prokazatelné známky eroze, způsobené postupnými geologickými ději během procesu zvětrávání, který se měl odehrávat po dobu milionů let. Geologické vrstvy Grand Canyonu jsou pozoruhodné v tom smyslu, že mezi jednotlivými vrstvami téměř nelze pozorovat známky eroze. Spíše zde můžeme pozorovat typ uložení nazvaný uložení na způsob lívanců. Ten je v souladu s předpokladem rychlého ukládání jednotlivých vrstev, tak jak to popisuje model potopy. K erozi došlo až po uložení všech těchto vrstev. Jak rychle mohly ale horniny v Grand Canyonu zvětrat? Přítomnost čerstvě uložených usazenin, které se ještě nepřeměnily v horniny, připouští možnost, že eroze kaňonu mohla proběhnout mnohem snáze, než kdyby tyto usazeniny už stvrdly v kámen, tak jak to předpokládá evoluční teorie.
Na druhou stranu si ale může voda za správných podmínek rychle proklestit cestu těmi nejtvrdšími horninami, jako je například žula, nacházející se ve spodních vrstvách Grand Canyonu. Těmito podmínkami se myslí přítomnost jevu kavitace, což je proces rozdrcení hornin působením proudu vody rychlejšího než 30 metrů za sekundu. Jak se voda odděluje od nerovností ve skalním podloží, vytváří se vakuové bublinky. Ty působí poškození povrchu této kamenné vrstvy, přeměňující horninu v prach. Novodobý příklad rychlé eroze podkladové horniny, která je způsobena kavitací, najdeme na přehradě Grand Canyon na řece Colorado, která leží nedaleko ploti proudu od Grand Canyonu. Velká množství sněhu, která spadla v pozdním jaru roku 1983 na výše položená místa povodí řeky Colorado, způsobila zvýšení odtoku vody z této oblasti. Voda otékající do jezera Powell dosáhla průtoku až 4000 metrů krychlových za sekundu. Tento zvýšený přítok vody způsobil takový vzestup hladiny, že hrozilo přelití přehrady Grand Canyon. Aby se zvýšil odtok vody z přehrady, vodní elektrárna pracovala na plný výkon a vypouštěla 760 metrů krychlových za sekundu skrze turbíny. Byly také otevřeny únikové roury, kterými bylo vypouštěno další 460 metrů krychlových za sekundu. Ani to ale nestačilo. Tato krizová situace donutila inženýry, aby riskovali poškození rezervního únikového tunelu. 15. června byl otevřen tento tunel o průměru 13 metrů, kterým odtékal 350 metrů krychlových za sekundu a toto množství bylo poté zvýšeno až na 460 metrů krychlových. Později 28. června bylo toto množství zvýšeno na 865 metrů krychlových za sekundu. Při tomto průtoku byla voda opouštějící tunel zbarvena do červena a objevily se také citelné otřesy země, které byly pociťovány inženýry. Velké kusy betonu a podkladové horniny se řítily dolů únikovým tunelem. Potom, co byl tunel uzavřen, byl tento tunel zkontrolován a bylo zjištěno rozsáhlé poškození způsobené rychle protékající vodou. Metr široké, ocelí vystužené betonové stěně tunelu byly nalezeny obrovské trhliny. V místě před vyústěním tunelu byla vodou vyhloubena díra, která byla 10 metrů hluboká, 45 metrů dlouhá a 12 metrů široká. Ta byla vyhloubena skrze betonovou stěnu tunelu do okolního kamenného podloží, tvořeného červeným pískovcem. Na zaplnění této díry bylo spotřebováno 1700 metrů krychlových betonu. Náročnost opravy této obrovské díry ukazuje, jak veliké bylo poškození způsobené kavitací. Rychlost eroze unikového tunelu na této přehradě během období, kdy byla voda zbarvena do červena a kdy byly přítomny citelné otřesy půdy, byla značná. Odhaduje se, že voda narušovala ocel, beton a pískovec rychlostí okolo 27 metrů krychlových během období největšího průtoku. Ničivé důsledky vodní eroze na přehradě Grand Canyon naznačují, že Grand Canyon mohl být vytvořen velmi rychle náhlým uvolněním velkého objemu vody nad kanionem. Odkud ale tato voda pocházela a co způsobilo její rychlé uvolnění? Studie doktora Browna prováděné na Grand Canyonu nám poskytují jednu z nejlepších odpovědí. Většina lidí se domnívá, že mnohutná řeka Colorado vykrajovala Grand Canyon po miliony let. Kdyby ale lidé mohli studovat tento kanion z letecké perspektivy, viděli by kontrast mezi jeho obrovskou rozlohou a miniaturním rozměrem řeky Colorado, myšleno v porovnání s velikostí kanionu. Na Zemi neexistuje žádná řeka schopná vyhloubit takto velikou díru v Zemi ani za miliardy let. Jestliže tedy řeka Colorado vyhloubila Grand Canyon, potom by naše první otázka týkající se této hypotézy měla být, kam se poděli všechen odplavený materiál. V ústí řeky Colorado by se měla nacházet rozsáhlá říční delta. Takovouto deltu zde ale vůbec nenacházíme. A co je více, geologové nenalezli nikde v této části světa velkou říční deltu. Musíme si tedy nutně položit otázku, kam se poděl všechen odplavený materiál z Grand Canyonu. Na této náhorní plošině obklopující Grand Canyon se nachází několik vyvýšených míst. Malých hor, v jejichž horizontálních vrstvách je zapsán úžasný příběh. Tyto vrstvy si navzájem výškově odpovídají, takže je jasné, že byly v jednu dobu propojené. Nějaká síla, která se přehnala touto oblastí, musela odnést několik stovek metrů silnou vrstvu měkkého materiálu z míst, kde se právě teď nacházíme. Musíme tedy vysvětlit nejenom, kam se poděl materiál z tohoto rozsáhlého více než 300 kilometrů dlouhého kanionu,
ale také kam byla odnesena stovky metrů tlustá vrstva materiálu z oblastí nad kanionem. Tento konkrétní kopec je pojmenován Red Hood. Nejenom, že má stále zachované některé tyto horizontální vrstvy, ale navíc se na něm nachází další zajímavý znak, který by mohl pomoci k odpovědění dříve uvedených otázek. Nejvyšší vrstva tohoto kopce byla vytvořena stuhnutím lávy. Ta ale teče pouze z kopce, takže krajina v minulosti obklopující tento kopec musela být položena ještě výše, než je dnešní vrchol kopce. Kam se tady poděl všechen tento materiál? Grand Lake se přelilo přes svůj okraj a způsobilo jeho katastrofickou erozi. Odtokem této vody byl směrem na jeho západ během několika týdnů vytvořen Grand Canyon. Další velké jezero, vytvořené po potopě, které geologové identifikovali v této lokalitě, bylo nazváno Hobie Lake. Domnívám se, že poté, co se Grand Lake přelilo přes svůj okraj, tímto dějem uvolněná voda narušila západní hráz jezera Hobie. To způsobilo uvolnění i jeho vody, která se tím pádem také podílela na tvorbě Grand Canyonu. Kam se poděly všechny odplavené usazeniny? Byly rychle rozneseny do jižní části státu Arizona, dále do částí státu Kalifornie a Nevada. Důkazy svědčící ve prospěch biblické celosvětové potopy, která se odehrála před přibližně 4300 lety, se hromadí. U Grand Canyonu tato teorie vysvětluje, jak byly rychle naneseny vrstvy usazenin při zdvižení hladiny oceánů a jak byly tyto vrstvy stejně rychle erodovány při sestupu vodní hladiny. Viděli jsme také, kam se poděly usazeniny odplavené při vzniku Grand Canyonu. A stejně jako jsme viděli důkazy o rychlém pohřbení předpotopní vegetace, která se přeměnila v dnešní ropu a uhlí, uvidíme nyní důkazy o rychlém pohřbení předpotopních organismů. Tyto důkazy jsou obsažené ve skamenělinách. Ve skutečnosti jedny z nejpozoruhodnějších důkazů o rychlém uložení potopních usazenin pochází z dobře zachovalých skamenělin, nacházejících se na různých místech na Zemi. Možná ty nejlepší skamenělé důkazy osvědčící o rychlém pohřbení živočichů a rostlin při potopě nacházíme v chráněné přírodní památce Fossil Butte National Monument v jeho západní části státu Wyoming. Během posledního století vědci a amatérští sběratelé nalezli v této lokalitě tisíce téměř dokonale zachovalých skamenělin. Dohromady tyto nálezy tvoří úžasně rozmanitou kolekci skamenělých želv, jiřavitých listů palem, krokodýlů, jiných listů, hmyzu a větví se zachovalými ořechy. Jsou zde také k nalezení z kameněliny rejnoků, o jejich schrupavčité kostře je známo, že se rozkládá velmi rychle, a to svědčí o tom, že pohřbení všech těchto organismů bylo ve skutečnosti dosti rychlé. To ale není všechno. Možná tím nejúžasnějším důkazem o rychlém pohřbení organismů je přítomnost milionů kusů více než 20 druhů ryb v této lokalitě. Ve zde pozorovaném kameni o rozměrech 2,7 x 1,5 metru, který je vystavený v návštěvnickém středisku této přírodní památky, je jasně vidět, byť jenom zlomek z tohoto množství. U mnoha z těchto ryb je zachovaná nejenom jejich kostra, ale i zuby, křehké šupiny a kůže. Obrovské množství skamenělých ryb nacházející se v této oblasti představuje pro evoluční geologii velké nevyřešené tajemství. Uvádíme zde dva články obsažené v brožuře vydávané o této rezervaci nazvané Ideální podmínky pro tvorbu skamenělin a nevyřešená tajemství. V nich jsou odhaleny nesrovnalosti, které vznikají při pokusu použít dlouhý časový rámec pro vysvětlení rychlého pohřbení organismů. Na jedné straně se v nich spekuluje o existenci jezera, ve kterém zvířata a rostliny pravděpodobně zemřely přirozenou smrtí. A na straně druhé je v nich řečeno, že zde nalezené důkazy nás nutí dospět k závěru, že několikrát došlo k náhlému úhynu obrovských množství ryb. Tato brožura poté tyto náhlé události stotožňuje s rychlým pohřbením účinkem vylučování uhličitanu vápenatého. Tento prvotní materiál postupně uzavíral skameněliny po 100 000 let. To je opravdu neuvěřitelný scénář, podle kterého by se ryby musely během tak krátké doby nadměrně rozmnožit, aby poté byly rok co rok vyhlazeny katastrofami. Tento cyklus se měl údajně opakovat stovky tisíc let. Paleontologové si již dávno měli všimnout nedostatků v tomto scénáři, například už jenom kvůli krásně zachovalým skamenělinám vějířovitých listů palem. Za prvé palmy nerostou pod vodou, a za druhé jejich listy neurvou obvyklé poryvy větru. Pouze katastrofa obrovských rozměrů může být zodpovědná za vznik perfektně zachovalých skamenělin v této přírodní rezervaci. Horniny jsou v této lokalitě, stejně jako mnohé v Grand Canyonu,
tvořené primárně uhličitanem vápenatým a mají tudíž společný zdroj. Tím je reakce sopečných plynů s vápencem vyvrženým z pánví předputovních moří. Tento společný znak a důkazy o rychlém nanesení a pohřbení organismů nám jednoduše říkají, že Grand Canyon a Fossil Butte vznikly při stejné monumentální události, celosvětové potopě. Existují ale i jiné důkazy potvrzující to, že Fossil Butte je pouze tak starý jako potopa? Odpověď zní ano. Geologové opakovaně určili, že vznik Fossil Butte spadá do období eocénu, což je část třetihor, které podle jejich předpokladů bylo před 50 až 60 miliony let. Z toho, co jsme v tomto videu ale již slyšeli, konkrétně z údajů týkajících se výsledků mého studia z uhelnatělého dřeva, obsažených v nákresu nazvaném kolaps geologického času, můžeme vidět, že eocén zapadá do modelu celosvětové potopy, která se odehrála pouze před několika tisíci lety. Tím pádem není pochyb, že výskyt celé lokality Fossil Butte zapadá pouze do modelu celosvětové potopy a mladé země. A existují i další důkazy. Ne všechno bylo pohřbeno v první den potopy. Vody při potopě stoupaly 40 dní. Suchozemská zvířata dost velká na to, aby přežila aspoň část tohoto období, zanechala pozoruhodný záznam o své snaze uniknout stoupajícím vodám potopy. Tento záznam je uchován v uhlí a je opravdu fascinující. Opět se nacházíme v dole Cyprus Plateau. Stopy dinosaurů zanechané v uhlí jsou pozoruhodné, neuvěřitelné. Jak jen se tam mohli dostat? Je zřejmé, že v této oblasti musela být v minulosti obrovská vrstva vegetace. Dinosauři se procházeli po této vrstvě ještě předtím, než se přeměnila v uhlí. Před jak dlouhou dobou se toto dělo? Jak staří jsou vlastně dinosauři? To jsou otázky, na které chceme znát odpověď. Ta je obsažena v jiné dinosauří stopě, která se nachází hned vedle zuhelnatělé klády. Ve skutečnosti je pouze asi 30 metrů od zuhelnatělé klády, o které byla řeč již dříve. Takže víme, že ať už jsou tyto zuhelnatělé klády jakkoliv staré, stáří dinosaurů je totožné. V uhelném dole jsme viděli dvě dinosauří stopy. Ptáte se, jestli jsou to jediné dvě dinosauří stopy nalezené v uhelných dolech zde ve východním Utahu? Zdaleka ne. Teď se nacházíme v prehistorickém muzeu v Utahu a můžeme zde pozorovat dinosauří stopy vyjmuté z různých uhelných dolů v této oblasti. Podívejte se, kolik jich je. Jsou to stopy různých velikostí. Některé patřily masožravým, jiné bíložravým dinosaurům. Proč byly všechny tyto stopy nalezeny pohromadě? Abychom odpověděli tuto otázku, podíváme se na mapu z kamenělin z dolu Kenilworth. Zde čteme, že v okruhu 100 metrů na povrchu dolu se nachází nejméně 8 druhů stop patřící různým dinosaurům. Na této mapě můžeme pozorovat všechny nalezené stopy a zuhelnatělé kmeny. Podle tohoto textu se dinosauři pohybovali v močále, ale zdravý rozum nám říká, že to nemůže být pravda. Na světě neexistuje močál, který by mohl uchovat takovéto stopy. Všichni tyto dinosauři byli pohromadě z jistého důvodu. Snažili se uniknout stoupajícím vodám celosvětové potopy. Tyto obrázky demonstrují, jak se mohly vytvořit dinosauří stopy v období potopy a proč se dnes nachází v uhlí. Země byla před potopou pokryta bujnou vegetací, byl na ní nádherný pohled. Potom přišla potopa a prudké deště a provalení všech pramenů v obrovské propastné tůně způsobilo smetení této vegetace do vody. Ta se nahromadila do obrovské masy a byla poté nanesena přílivovými vlnami, které byly způsobeny vulkanickou aktivitou v předpotopních mořích. Každá přílivová vlna zanechala vrstvu usazenin, která se usadila v nebo nad vrstvou vegetace. Díky své velké hmotnosti byli dinosauři schopni přežít mnohé z prvních přílivových vln. Když voda z přílivových vln dočasně opadla, dinosauři pokračovali v hledání výše položených míst. Tím zanechali své stopy v čerstvě nanesených usazeninách, které byly uloženy nad vrstvou vegetace. Jejich velká hmotnost způsobila, že občas prošlápli vrstvu usazenin a jejich stopa byla zachycena až ve vrstvě vegetace, která se od té doby přeměnila v uhlí. Proto tam, kde dinosauři udělali stopy v původní vrstvě vegetace, dnes nacházíme tyto stopy v uhlí. Jestli byli všichni tyto dinosauři shromážděni na jednom místě a smeteni vodami potopy, očekávali bychom, že budou také společně pohřbeni. A opravdu o tom existuje důkaz. Zde v Dinosaur National Monument se nachází obří hřbitov dinosauří z kamenělin.
Nastal čas dospět k závěrům týkajících se stáří skamenělin dinosaurů a skamenělin ryb z rezervace Fossil Butte. Zde v Dinosaur National Monument je nápis, který tvrdí, že kosti těchto dinosaurů jsou 145 milionů let staré, spadají tedy do období jury. My ale víme, že to nemůže být pravda. Vzpomeňme si na již dříve zmíněné výsledky mé práce se zuhelnatělým dřevem. Tyto výsledky způsobily kolaps geologického času. Eocén, křída, Jura a Trias v tomto smyslu geologické vrstvy byly podle našich zjištění vytvořeny společně před pouze několika tisíci lety. Představa, že výše zmíněné skameněliny ryb byly vytvořeny v eocénu, že dinosauří skameněliny pochází z období křídy Jury a Trias, se rozpadla a naopak je jasné, že byly všechny vytvořeny před několika tisíci lety během celosvětové potopy. Tyto důkazy zpochybňují celou evoluční teorii o původu a vývoji života. Někteří lidé ale mohou namítnout, copak vědci nedokázali, že dinosauři žili před stovkami milionů let? Podle nových důkazů, ze kterými přišel dr. Andrew Snelling z Creation Science Foundation v Austrálii, je tomu ale přesně naopak. Moje publikace, vydaná ve vydání časopisu Science z roku 1995, obsahuje obrázek včely uzavřené v jantaru. Ten je podobný exempláři včely uzavřené v jantaru, který vidíme zde. Geologové se domnívají, že oba tyto vzorky jsou 25 až 40 milionů let staré. A to pro ně představuje velký problém, protože já jsem z bříška této včely izoloval bakterie, živé bakterie. Tento výsledek podepírá mé dřívější nálezy více než tisíce druhů bakterií u jiných zástupců hmyzu. Některé z nich vymřely z dinosaury. Až do dnešní doby mnozí geologové tvrdili, že tyto výsledky jsou způsobené laboratorní kontaminací. Nemohli prostě uvěřit, že by bakterie byly schopné přežít po dobu desítek až stovek milionů let. Ale tento nový výsledek, který se dostavil po 4 letech důkladných analýz, vylučuje možnost laboratorní kontaminace. A co já jako vědec považuji za příčinu stojící za nalezením bakterií ve včelách zalitých v jantaru a v jiných skamenělinách přibližně stejného stáří, jakého jsou dinosauři? Příčinou je, že všechny tyto skameněliny jsou ve skutečnosti velmi mladé. Tyto skameněliny musely vzniknout uzavřením a pohřbením organismů celosvětovou katastrofickou potopou pouze před několika tisíci lety. Všechno toto je v souladu s důkazy svědčícími pro malé stáří ropy a uhlí, které jsme ji slyšeli. Je to také prokazatelně v souladu s názorem, že organismy vyskytující se v přírodě vznikly díky nadpřirozeným událostem stvořitelského týdne před pouze 6 000 lety. V tuto chvíli si mnozí lidé možná položili otázku, jak mohou všechny tyto úžasné důkazy jít dohromady s evolučním pohledem na dějiny Země. Mohou podotknout, že přece víme, že díky radiometrickému datování bylo dokázáno, že základní stavební hornina zemské kůry, žula, byla vytvářena opakovaně v různých obdobích a místech během miliard let. Dále mohou podotknout, že při použití stejných metod na skamenělinách v usazených horninách dospějeme k výsledku, že i ony jsou velmi staré. Odpověď na obě tyto námitky je důrazné ne. Ani žula, ani skameněliny na sobě neměly vytištěno své stáří v době svého vzniku. Odhady velkého stáří, které vědci tak dlouho přijímali a které jsou založené na radiometrickém datování, vlastně nikdy nebyly vědeckými fakty. Vědecké informace založené na skutečnosti pochází z laboratorních pokusů. Metoda radiometrického určování stáří je ve skutečnosti pouze aritmetickou rovnicí. Ta je tvořena laboratorně měřeným množstvím olova, děleného množstvím uranu, které je také laboratorně měřeno. Druhou proměnou v této rovnici je předpokládaná konstanta, která by však byla konstantou pouze za předpokladu, že rychlost rozpadu radioaktivních částic byla v minulosti stálá. Odhadované stáří potom dostaneme vynásobením již zmíněného poměru množství olova a uranu touto konstantou. Pouze množství olova a uranu je ale laboratorně měřeným údajem. Kdyby tato konstanta ve skutečnosti nebyla konstantou, ale proměnou, potom by odhady stáří touto metodou byly bezvýznamné. Radiometrické odhady stáří by tedy byly spíše výmyslem. Evoluce předpokládá, že žula vznikla pomalým ochlazováním během miliard let. Doba ochlazování neboli předpokládané stáří je získáváno měřením současného množství radioaktivních rozpadových produktů obsažených v žule.
zvětšuje. Údaje získané touto metodou lze použít jen za předpokladu, že se rozpadové produkty hromadily konstantním pomalým radioaktivním rozpadem. Protože evoluční teorie ztotožňuje radioaktivní stáří s dobou ochlazování horniny, jakékoliv důkazy naznačující, že vrstvy žuly vznikly rychle, v podstatě dokazují jejich současné vytvoření. Tím je předpoklad konstantní rychlosti radioaktivního rozpadu a závěr o velkém stáří zpochybněn. A opravdu existují vědecké důkazy pro současný vznik těchto vrstev. V žule nacházíme nádherně miniaturní zbalvené koule, vytvořené rozpadem určitého radioaktivního prvku, o kterém je známo, že existuje pouze krátkou chvíli. Použijeme teď malou analogii. Bublinky jedlé sody mohou být ve vodě zachyceny pouze rychlým zmražením. A podobným způsobem byl vytvořen mikroskopický záznam prchavých rozpadových produktů v žule. Stalo se tak proto, že žula byla vytvořena v jediném okamžiku v tuhé podobě. Kdyby tyto horniny vznikly pomalým ochlazováním, tak jak to tvrdí evoluční teorie, potom by radioaktivní stopy zmizely, aniž by zanechaly viditelný záznam. Tento záznam o stvoření v jediném okamžiku se nachází v žule po celém světě. A co víc, jeho přítomnost v žulách o velmi odlišných radiometrických odhadech stáří ukazuje, že byly všechny vytvořeny najednou. Tato fakta způsobí kolaps základů geologického času. Stovky milionů let, doba, o které geologové předpokládali, že byla nutná pro ochlazování žuly potřebné pro vytvoření obřího monolitu El Capitanu, je zredukována na pouhé minuty. Jak tyto důkazy o stvoření ovlivní odhady stáří Země? Odpověď je, že velmi podstatně. Současné vytvoření žuly na různých místech nám říká, že radiometrické odhady stáří jsou chybné. Něco není v pořádku. Dříve v tomto videu jsme zjistili, že je pouze jedna nejistota v radiometrických výpočtech stáří. Touto nejistotou byl předpoklad stálé rychlosti radioaktivního rozpadu. Můj pohled na tento problém je následující. V době potopy opravdu došlo k obrovskému zvýšení rychlosti radioaktivního rozpadu. Proto tedy nemůže být radioaktivita použita pro určování stáří hornin vzniklých před touto změnou. Jakýkoliv pokus použít radioaktivitu pro určování stáří hornin vzniklých před touto změnou se musí nutně dopracovat k falešným výsledkům. Další důkazy poukazující na změnu v rychlosti rozpadu a na malé stáří Země pocházejí ze zkoumání, která jsem provedl na vzorcích žuly vyjmutých z hlubokých vrtů v Novém Mexiku. V 70. letech zde byl vyhlouben hluboký vrt sahající přibližně 4200 metrů hluboko. Ten byl vyhlouben za účelem zjistit, zda lze získávat energii z tepla obsaženého v Zemi. Získal jsem vzorky hornin z hloubky 940 metrů, až po vzorky z hloubky 4200 metrů pod zemí. Důvodem pro získání těchto vzorků byla extrakce mikroskopických zirkonů, minerálů složených z uranu a bária ze žuly. Výsledky mého výzkumu těchto minerálů byly publikovány v časopise Geophysical Research Letters, vydání z roku 1982. Tyto oranžové polokruhy představují miniaturní zirkony obsažené v žule, nalezené v různých hloubkách. První z nich je z hloubky 940 metrů, ve které je teplota 105 stupňů Celsia, a poslední je z hloubky 4240 metrů, ve které je teplota 313 stupňů Celsia. Teplota v této hloubce je více než 3-násobkem bodu varu vody. Předpokládejme, že tyto zirkony byly v určitou dobu naplněny heliem. Hustota teček nad půlkruhy, které představují křemčitany zirkonů, představuje rychlost, s jakou tyto minerály v různých hloubkách ztrácely helium. Z tohoto obrázku je jasné, že ty, co jsou vystaveny vyšším teplotám ve větších hloubkách, budou ztrácet helium mnohem rychleji, než ty, co jsou vystaveny nižším teplotám v menších hloubkách. Po uplynutí určité doby bychom očekávali, že minerály nacházející se v nejmenší hloubce, tedy v 940 metrech, budou mít ten nejvyšší obsah helia. Naopak zirkony nacházející se v největších hloubkách, vystavené nejvyšším teplotám, by měly mít tento obsah nejnižší. Tento poslední nákres ukazuje skutečné experimentální výsledky. A ty jsou následující. Minerály, které jsou z největších hloubek, neobsahují vůbec žádné helium. Aspoň stopy helia jsme našli v prvních třech vzorcích z menších hloubek, přičemž ten třetí byl vystaven teplotě 197 stupňů Celsia.
Zastavme se na chvíli a pokusme se pochopit, co se zde vlastně dělo. Helium vznikalo radioaktivním rozpadem uranu v zirkonech. Takže množství helia obsažené v těchto minerálech v různých hloubkách nám říká něco o tom, jak dlouho je ta konkrétní vrstva žuly vystavená určité teplotě. Skutečné fyzikální experimentální výsledky jsou ukázané v příštím obrázku. Mají význam pouze tehdy, porovnáme-li je s výsledky, které bychom očekávali dostat, kdyby Země byla opravdu 4,5 miliardy let stará. Vlevo vidíme množství helia, které bychom očekávali, že naměříme, kdyby Země byla 4,5 miliardy let stará. Je to opravdu velmi malé množství. Údaj zde znázorněný je pouze odhadem, protože u tak dlouhého časového období existuje mnoho proměnných, které mohou ovlivnit výsledek. Tím pádem nelze být při těchto výpočtech úplně přesný. Víme ale jistě, že toto množství by bylo velmi malé, protože helium, produkt rozpadu uranu, uniká z těchto minerálů tím rychleji, čím je vyšší teplota. Výsledky, ke kterým jsme ve skutečnosti při pokusech dospěli, byly ale odlišné. Zjistili jsme postupný úbytek obsahu helia v zirkonech, tak jak vzrůstala teplota ve větších hloubkách. V větších hloubkách, kde je vyšší teplota než 197 stupňů Celsia, už žádné helium nebylo. Velké množství vědeckých důkazů nás přimělo k tomu, abychom přiznali kolaps evolučního časového rámce. Existuje ale naopak časový scénář mladé Země, vzniklé během stvoření. Radiometrické odhady stáří žuly, které sahají od 80 milionů let až po 4 miliardy let, jsou neplatné. Žula pocházející z Yosemity, Národní park v Americe, z podloží Grand Canyonu, z Japonska, Indie, Evropy, Ruska a z Kanady, vznikla na všech těchto místech najednou. Zatím jsme nedokázali, že Země je 6 000 let stará, ale za to jsme našli důkazy, které se shodují s tímto námi předpokládaným stářím Země. A také jsme ukázali, že teorie o několik miliard let staré Zemi je vědecky nesprávná. V tomto videu jsme pouze krátce nahlédli na velké množství vědeckých důkazů, které potvrzují pravdivost a přesnost biblického popisu nedávného stvoření Země a velké potopy. I když náš pohled na tato fakta byl krátký, závěry, ke kterým jsme dospěli, jsou zaručené. Stopy zanechané radioaktivitou v zuhelnatělém dřevu bortí evoluční představy o tom, že život je na Zemi stovky milionů let, a naopak dokazují, že život je na Zemi pouze několik tisíc let. Výskyt celosvětové potopy vysvětluje rychlé nahromadění vegetace, které bylo zodpovědné za vznik dnešních rozsáhlých zásob uhlí a ropy. Malé stáří uhlí a jeho rychlý vznik v laboratoři, stejně jako ropa, která se dnes tvoří v Kalifornském zálivu, zapadají pouze do představy mladé a ne velmi staré Země. Dinosauři, jejichž skameněliny, pohřbené v hromadných hrobech a jejich stopy zachycené v uhlí jsou tichou připomínkou snahy těchto tvorů uniknout stoupajícím vodám celosvětové potopy. Nadbytečné helium, nacházející se ve vzorcích žuly z velkých hroubek, je neochvějným důkazem, že horniny tvořící kůru Země jsou mladé. Tím zřetelně vyvrací evoluční představy o dlouho se vyvíjející Zemi. A nakonec, stopy po stvoření nacházející se v žule, v hornině, o které Bible mluví jako o základním kamenu Země, potvrzují, že tato hornina byla všude na Zemi produktem stejného stvořitelského díla. Tento fakt ruší platnost základního evolučního předpokladu o konstantní rychlosti radioaktivního rozpadu a způsobuje kolaps celého evolučního časového rámce. Musíme tedy nutně dospět k závěru, že evoluční představy o 4,5 miliardy let staré Zemi nejsou nic víc než vědecký výmysl. Před shlédnutím tohoto videa by asi málo lidí věřilo tomu, že tyto žulové monolity, nacházející se v Národním parku Yosemite, byly součástí stvoření před 6000 lety. Je to ale pochopitelné, protože žijeme ve světském světě ovládaném představou, že věda podporuje evoluční názor o staré Zemi vyvíjející se po miliardy let. Tím, že tyto nové důkazy o stvoření a mladé Zemi odhalily základní nedostatky v evoluční teorii, si začínáme uvědomovat, že vždycky existoval most propojující vědu s biblickým záznamem o stvoření. Proč jsme si toho nevšimli dříve? Zdá se, že jsme byli zaslepeni představou, že můžeme vysvětlit všechno v dějinách Země přírodními zákony.
Zapomněli jsme na to, že Boží nekonečná stvořitelská moc daleko převyšuje naše omezené chápání vesmíru a zákonů, kterému vládnou. A tak věci, které zapadaly do evolučních představ, byly zdůrazňovány do takové míry, až se zdálo, že přírodní zákony jsou opravdu schopné vysvětlit všechno. Složité problémy, které nemohly být vysvětleny, byly odsunuty do pozadí. Měli jsme tendenci na ně zapomenout a doufat, že jednoho dne budou vysvětleny. To, co jsme si odmítali přiznat, je, že mnohé z těchto obtížných problémů prostě nemohly být vysvětleny evoluční teorií a že to ve skutečnosti byly důkazy buď o stvoření, nebo o celosvětové potopě. Důkazy, které byly v poslední době předloženy, nám dali důvod přehodnotit naše názory o původu Země. Je zřejmé, že model, který je v souladu se všemi zde prezentovanými vědeckými fakty, je ten, který je založen na záznamu stvoření v knize Genesis a který je poté opakován Mojžíšem v knize Exodus 20:11. V šesti dnech učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a sedmého dne odpočinul.